Dobrý večer. Jednak děkuji za pozvání tady mezi vás, úžasný programátory, který rozcházejí ty naše blázní designerské nápady. A jak říkal Honza, se to nefunguje, ještě před chvilkou fungovalo. Už mi to funguje, tak já se tomu se pomůžu. Tak, já se nejdřív představím, abyste vůbec slyšeli, kdo jsem. Jsem Bob Marwan. Momentálně se moje pracovní zařízení opravdu oficiálně jmenuje User Experience Designer, toho času v AVG Technologies, kde dělám víc než rok poslední a dřív jsem pracoval 10 let v Seznamu.cz, kde jsem i poslední dva roky vedl designerský tým. Tak, to je asi tak k tomu, co jsem zač. A o čem budu povídat? Chci povídat o tom, co by se mělo tak nějak dít předtím, než začnete programovat. A zároveň říkám, že původně byl ten program postavený trošku jinak. Původně jsem měl jít úplně na konci, v takový tý nevděční pozici mezi Davidem a pivem. A teď jdu pro mě o něco lepší pozici mezi jako tím předchozím programem, který byl určitě úžasný, ale to já jsem ještě seděl a chystal tuhle prezentaci, která se byl doma. I když teda já vlastně byl na Pankráci, takže když řeknu, že jsem seděl, tak to skoro si jde. Každopádně jsem po něco jednodušší pozici, protože jdu ještě před hlavní hvězdou Davidem, ale zase si nemůžu dovolat úplně přetahovat, takže kdyby to bylo náhodou moc velký fofr, tak se domlouvám. Takže, co by se mělo dít, než začnete programovat? Měli byste se zamyslet. Nejenom vy, ale měli by se zamyslet i právě designéři, měli by se zamyslet marketáci, měli by se zamyslet prostě tak nějak všichni. Já o tom mluvím schválně, protože je to docela důležitý, ne vždycky se to stane. Přitom realita je taková, že fakt dvakrát měř jednou řeš, měli byste zamyslet tak, až se vám bude zkušit kouřit a opravdu si pořádně rozmyslet, co vlastně budete dělat. A já tady mám, teda ten ovladač fakt začíná už to jako točit. Rozmáčky, no. Ale je to budu houkat furt jenom. Uvidíme. Já jsem si pro začátek připravil takový jako příklad o tom, abyste si, o čem byste se měli zamyslet. Měli byste se zamyslet o tom, co budete dělat. Budeme dělat e-shop společně. Takový e-shop, to může být svým způsobem analogie nějakého supermarketu. Prostě přijdete do krámu a máte tam regály a z nich si máte šanci vybrat. Houk. Ono jako, když jste naposled byli v supermarketu, já už tam moc často nechodím, protože mě to stresuje, protože je tam tak velká nabídka a tak jako debilní způsob výběru, že mě to fakt jako nebaví, jo? Já už prostě, já v tomhle pohledu jsem takový jako trochu autista a myslím si, že dost lidí se v tom chová podobně, že prostě mají nachozený ty svý cestičky, vybírají si ty svý produkty, ale ve skutečnosti je strašně jako sere ta přemíra toho výběru. Ho? Ale ty seš horší na teď si ten supermarket se srovnejte s klasickým konceptem obchodu. Klasický obchod, myslím, ten pultový prodej. A ten pultový prodej má jednu ohromnou výhodu. Ten pultový prodej má totiž jako blondětou, prasatou prodavačku, ke který přijdete a řeknete jí, co chcete, a ona vám dá. Dá vám to. A teď si uvědomte si ten rozdíl v té službě. Jasně, vy jste si přišli pro nějaký fyzický zboží, něco, co si chcete odníst, ale ve skutečnosti využíváte nějakou službu. V jednom případě službu těch regálů a v druhém případě službu té blondětý kozaté prodavačky,
která vás posunete. Zaměřené na straně. Ne, prostě jste, jako v jednom případě jste si museli poradit sami, vyznat se v tom nekonečným a rozlehlým a složitým systému regál, a v druhém případě jste vznesli nějaký dotaz a ta ženská třeba vznesla nějaký dotaz zpátky, protože vy jste přišel a řekl jste něco jako máte ponožky, a ona se ptala černý nebo červený. To je úplně debilní dotaz, že jo, ale jako vy máte šanci říct, no jasně, že černý. Ale takhle vám prostě, takhle máte šanci spolu nějakým způsobem komunikovat a získat poměrně příjemně, protože je blondětá a má čtyřky, to, co chcete. Tak a teď si to srovnejte s tím, jak vypadají některý weby. Jo? Prostě mají nějakou šílenou stromovou strukturu, kde ty lidi přijdou a chtějí se v tom, chtějí jako si odmíst tu jednu svoji věc a mají se vyznat něčem takovým. Tohle je jako ještě poměrně furt dost standardní přístup k nějaké tvorbě v obsahových, teda obsahových, myslím, databázových webů, který prostě mají v sobě hromadu produktů. A je to prostě pro mě je to synonym takový ty paniky toho gigantického supermarketu. Nelíbí se mi to. Já bych byl daleko radši, kdyby ty lidi, kteří stojí před nějakým problémem, byli obsluhovaní daleko víc lidsky, daleko víc jako komunikativně, tak jako probíhá ten pultový prodej třeba. Já netvrdím, že to vyhovuje úplně vždycky a všem, já netvrdím, že to je ideální varianta, ale prostě jako je možný, že se do budoucna posuneme s tím online prodejem ještě do nějaký jako úplně dalšího prostoru, ale zkrátka, tohle cestička, to jsou kroky k vyřešení problému tamto toho človíčka v rohu. Protože to, že člověk jde navštívit třeba obchod nebo nějakou provozovnu, která poskytuje nějaké služby, většinou znamená to, že řeší nějaký ten svůj problém. On má prostě nějaký problém, o něm má nějakou základní představu ve svým hlavě, má i nějakou základní představu o tom, jaký kroky vedou k řešení toho problému. A chce co nejsnáš a co nejméně bolestivě absolvovat. Tak, aby byl na konci, tady ho máme, aby byl na konci spokojený. Tak a teďka to, co se vlastně bychom se měli snažit s designem dosahovat, je to, no, že naše služba, povětšinou digitální, by se do toho procesu měla zařadit tak, aby usnadnila to řešení celkový. To znamená, zjednodušila tomu nešťastnému člověku na začátku řešení toho jeho problému takovým způsobem, aby když on dojde na konec, tak byl úplně happy. A miloval tu naši službu, že? Která mu prostě zjednodušila řešení jeho problému. Že když se stane tohle, že vy svým webem, svojí službou, čímkoliv, zjednodušíte lidem život, zjednodušíte jim tu cestičku, která schválně je nakreslená jako lineárně, že to není nějaký šílený pavouk, ale jsou to nějaký postupný kroky k řešení jejich problémů. Když ji zjednodušíte tak, že jim to opravdu pomůže, tak oni vás opravdu budou milovat a budou se k vám vracet a budou u vás dál utrácet prachy. Jo? O který nám dáš na prvním místě. Tak. Teď je potřeba si uvědomit, že to, co jsem popisoval, je vlastně dost na rozhraní reálného fyzického světa a digitálního světa. Nějaký příklady jsem od reálného světa, tady jsem popisoval jako digitální službu, dejme tomu, ale oni jsou tam nějaký nuance. Tohle je reálný svět, tamhle vlevo jsme my, jako nějaký provozovatelé služeb, a tadyhle vpravo jsou lidi. A ty lidi mají šanci jít za náma a ještě to posuním, a my máme zase šanci se s nima napřímo bavit. Tohle je fyzický svět, takhle fungují prostě služby ve fyzickém světě, protože někdo za náma nejdřív musí přijít, protože služba je nepřenositelná, nebo respektive dost blbě přenositelná.
tak musí přijít, vysvětlit, co potřebuje, nebo respektive už jenom to, že za váma přišel svým způsobem komunikace, protože vy poskytujete určitý druh služby. Takže on za váma přišel, protože poskytuje tu službu, ale šlo to krásně napřímo. Pohoda, brnkačka, prostě jsme lidi, nějak se dohodneme. Horší je to v digitálním světě. Digitální svět je ve skutečnosti dost bytelná zeď pro mezilidskou komunikaci mezi námi jako poskytovatelem té služby a těma lidma, kterým bychom tu službu rádi prodali, že? A tuhle zeď nahrazuje, zastupuje nějaký náš server, který poskytuje právě tu naši službu, tu naši webovku, tu naši apku těm lidem. Ta mašina a to, čím my ji naplníme, je to, co najednou mluví za nás. Proto je tak důležitý nejenom technická kondice té služby, ale proto je tak důležitý prostě ten vizuální design a mikrokopy, protože to všechno nahrazuje ty emoce, které normálně v lidech vyvolává kontakt s náma, ten osobní kontakt nebo vstup do naší provozovny a všechny tady ty ostatní věci, jo? Protože představte si návštěvu kavárny, kde je nějaká příjemná baristka a tak, versus prostě online nákup kafe. Mimochodem třeba cukrovinky jsou zatím nejméně prodávaná komodita online. A mám takovou teorii, že to má úplně jednoduchý důvod, že jo? Protože oni prostě potvory jako na cukrovinky máme vždycky chuť jako impulzivně a ještě ke všemu potvory voní, takže jako je daleko jako příjemnější zajít do té fyzické cukrárny a tam si koupit ten věneček, než právě jít kupovat online, že jo? A uznávám, cukrovinky jsou extrémní případ, ale uvědomte si, že tenhle emocionální faktory působí strašně moc na veškeré naše rozhodování. Daleko víc, než si my racionální lidi myslíme. Je to jako klidně 80%. A my potřebujeme tyhle ty emocionální faktory vyvolávat právě pomocí designu na našich aplikacích a stránkách tak, aby jsme byli schopni furt stejně zapůsobit na to, kdy tam ještě. Tak, doufněme to dál. Střih. Teď jsem popisoval o to, o co se snažíme a teď se dostávám k tomu, jak se o to snažíme. Představte si, že za váma přijde člověk s úplně jednoduchým přáním, že by se chtěl pohybovat rychlejc. Jo? On prostě přijde a říká, hej, já jsem tady, mám představu, že bych se chtěl pohybovat někam jinam rychlejc. Tak a vy tak nějak znáte současné řešení, prostě víte, že existují auta. Takže by bylo teoreticky jako strašně jednoduchý, jako ušlehnout auto, ale na druhou stranu každý má o tom autě jenom představu. Je prostě hromada lidí a ty představy odpovídají tomu řešení, tomu jako imaginárnímu řešení jejich problémů. Prostě někdo má velkou rodinu, někdo se chce stát rychle, někdo chce se stát pohodlně, někdo chce se stát levně. A teďka to dopadá tak, že vlastně kdybychom my měli designovat ty představy těch všech lidí, a jako ještě mi to přitlač, ještě tak, se pohnem, protože někteří lidé mají představu o tom, že by mohli taky cestovat vrtulníkem, že jo? A teď začnete si představovat to, jak bude dopadat, když začneme křičet tam do toho sportáka s hádlem a vrtulníkem, co z toho bude za myšmaš. Totiž takovou tu základní ideu designovou za vás bohužel neudělá moc žádný marketingový průzkum nebo nějaký postupný iterování, ke kterým se ještě trochu dostanu, ale to budete muset udělat vy sami, protože jinak skončíte přesně v tom, co se mi tady objevuje za zády, že začnete prostě plnit požadavky, jakože to auto má být rychlý a zároveň terénní, ještě mi to tam bylo. A zároveň má uvést hodně věcí a mohlo by mít i naviják, jo, třeba. A takovýhle auto ve skutečnosti vlastně nikdo nechce. Možná jste, když si někdo vzal obrázek Homerova auta, tak přesně ono. Jo. Akorát vám teďka vysvětluji, jak se k tomu dospělo, že prostě se poslechla hromada lidí a splácalo se z toho takovýhle hybrid. Tohle si to jako nechceme. Takže, ještě to nahoď. Tak, tohle je ta základní idea, o který mluvím. Ta je
buď to na vás, nebo na designérech, nebo prostě na nějaký jakýkoliv vůči osobnosti, která tu ideu nějakým způsobem definuje. A definuje ji fakt nejdřív v hlavě. A teprve pak, chce nechce, se dekrysovacím prknům a vzniká z toho, nějaký návrh, jo? To znamená, že jsme si poslechli potřeby lidí, nějakým způsobem je zhodnotili, ale stejně jsme z toho nevydistilovali tu sláta jinou, jakože bychom zapracovali všechny ty potřeby, ale zkusili jsme navrhnout nějaký vyvážený celek, který prostě odpovídá dle našeho nejlepšího vědomí a svědomí tomu, co chceme my. Jasně, to, co chceme my, odpovídá se nějak tomu, co chtějí ty lidi, ale prostě já se vám nejsnažím vysvětlit, že to není tak jednoduchý, že by se jenom stačili dát dohromady všechny přání lidí a byl by z toho geniální design. Nebe. Tak, a v tuhle chvíli, když máme ten návrh před sebou, po té, co se nám právě kouřilo z hlavy, co jsme fakt jako přemýšleli, co vlastně budeme dělat, tak tady můžeme začít programovat. Ale, asi vás zklamu, v tuhle chvíli ještě nemůžeme začít programovat úplně jako tu finální kamenou, hotovou verzi. Ne, teď musíme začít programovat rychle a v podstatě prototypovat. A potřebujeme jenom rychleji nějaký fakt prototyp. Nevypadá tak hezky, jako to, co vyšlo z toho rýsovacího prchna, byť to bylo rozhnusný auto, ale tohle ještě daleko jednodušší. A tohle jednoduchý auto mám tady proto, abych do něj mohl někoho posadit. Aby se ten člověk to mohl vyzkoušet, protože tohle je strašně důležitá další fáze designového procesu, kdy jsme něco odprototypovali a zkouší se to nejenom technologicky, ale zkouší se to s lidma. Takže tam máme reální uživatele a on má šanci nám dávat nějaký komentář. Protože když se lidi začnete jen tak bez toho, aniž byste jim cokoliv dali do ruky, doptávat na takovýto a jak by se vám líbilo, kdyby to mělo ještě třeba odstřikovače zadního okna. A jak by se vám líbilo, kdyby to mělo stěrače světa a tak. Neptejte se lidí, prosím vás, nikdy na co by kdyby. Projekce lidský mysli směrem do budoucnosti je strašně chabá a na vodě, takže co by kdyby nefunguje. Musíte jim dát něco do ruky a ptát se, vyhovuje vám tenhle volant? Pak ty lidi jsou schopni odpovědět, jo, nebo ne, nebo s tím kšípkou a tak. A musíte to dát do ruky co nejvíc lidem. Prostě jako, jasně, že jich neoslovíte asi tisíce, ale prostě potřebujete to vyzkoušet na nějakém větším vzorku, tak, aby se vám právě k tomu všichni měli šanci vyjádřit. Dobrý, špatný, co je na něm špatný, no, tohle a tohle. Vždycky je strašně důležité doptávat se, proč, nejenom jestli KO nebo OK, ale i proč, co je dobrý, co je špatný. A takhle máte šanci se posunout. A máte šanci se posunout tím, že se vrátíte k rýsovacím prknu a začnete tam dodělávat detaily. Prostě fakt se začnete soustředit na ty detaily, protože už víte, jestli ten váš koncept je potřeba předělat hodně, málo, celý, trošku a tak. Ale prostě tohle je tahle fáze, kdy už máme nějaký výsledek výzkumu, ale vidíme detaily. Tak. Teď bude následovat taky trochu divoký graf. Představte si, že tohle je čas klasicky a tamhle to je nějaká jako kvalita komplexnost, já nevím, protože jsem musel vysvět. Kvalita designu, jako. A pojď mi to tam dál. Tamhle mám risku 100%, jenom tomu, že to je ten stav, ze kterým vy jste spokojeni na začátku. A smyslete se s tím, že jakmile něco spustíte, tak jakmile do té služby začnete dál šahat, tak většinou musí začnete takhle postupně jako rozvíjet. Jo? Že prostě nějakýma různýma zásahama do služby kvalita designu klesá. Já jsem kdysi řekl takový výrok, že prostě neexistuje nic jako finální KSD, neexistuje nic jako hotový web, smyslete se s tím. Je to pravda, furt se zatím stojím, to znamená, že jako, jakmile spustíte jakýkoliv web, tak v podstatě od okamžiku nula se do něj začnou dělat další a další zásahy. A většinou to vede k tomu, že ta původní koncepce, se kterou jste byli 100% spokojení, měli jste ji otestovanou, já nevím co všechno, tak začne degradovat. To, co byste s tím měli dělat dál, je snažit se nějakýma dalšíma korekčníma krokama, který schválně mám nakreslený trochu jinak, vracet ten design na tu původní kvalitu, a to ať už testováním nebo nějakýma měřeníma a podobnýma věcma, ale vždycky se snažit o to mít ten design dostatečně jasný, vyčištěný, přehledný, tak,
abyste dosahli nějaký 100% hladiny. Nepřepískněte to. Teďka útočím přesně na to, že je možné něco udělat technicky, ještě neznamená, že to musíte udělat. Že to ty lidi chtějí, že to je dobrý, že to je užitečný. Feature budu myslet tisíce, ale dobrý produkt dělá ten vyvážený design, který je držený někde na nějakým rozumným úrovni. Myšleno, že to není přeplácený featurema, ani to zase nic moc nechybí. To je trošku ožehavější téma. Každopádně zkuste se vyvarovat tomu, že vaše služba padne někam takhle jako do hlubin a tam zůstane. To je to před čím varu. Tak. Rychlý opáčko. To jsem se vám tady dneska zkoušel prodat a pak to ještě nějakým způsobem zabavit. Zamyslete se, fakt jako startovní příprava je strašně důležitá. Já chápu, že vy třeba jste zvědět přenšel od technických řešení, ale zároveň jako byste měli být v ideálním případě součástí toho ideového řešení. Tak aby prostě všichni, celý tým, který něco produkuje, věděl, co se vlastně jde vyrábět. Že? Poslechněte si, co chtějí lidi. Poslechněte si v podstatě, to je takový jako hezky česky nazvaný marketingový průzkum, ale pak následuje ten další krok. Navrhněte z toho nějaký rozumný koncept. Ne tu slátaninu, ale vyvážený koncept. Jsou to dvě různé věci, bacha na to. Z konceptu otočíte prototyp, který máte šanci otestovat. A ten prototyp můžete se na něm poučit a dotáhnout to tak, aby byli všichni spokojení. Tohle z toho, co jsem vám tady tak jako trošku pohádkově, obrázkově, česky zkusil popsat, tak není nic jiného než vlastně čtyři kroky, které jsou v angličtině popsané slovama research, design, action a reaction. Což vlastně se dá vyložit tak, že tam na začátku je nějaký výzkum, pak se designuje prostě, vyrábí se to, ta akce samotná a R-ko na konci reakce je už právě to zdokonalování té služby na základě ať už testu prototypu nebo pak měření provozu a tedy. A když si tyhle čtyři jednoduché kroky představíte v takovém fakt nekonečném hadu nebo nekonečném pásu, tak se dostáváte do poměrně rozumného a stabilního iterativního vývoje, kde není jenom iterace myšlená, nějaká jako technologická sprintová, ale myslím, že to iterace jako kompletní, komplexní, že se opravdu dělají výzkumy, designuje se, implementuje se, testuje se a jde se pro kolečka a tímhle způsobem jste schopný téměř cokoliv posouvat k lepším výkonům. Občas jsou to desítky procent, občas jsou to desetiny procent. Ale tohle to kouzelné kolečko, respektive nekonečné opakování v řadě, je fakt celkem osvědčený určitý designový proces. Tak, to je celý. Ještě tam hoď. Poslední věc, tak, děkuji za pozornost. Teda ještě nevím, jestli máme chvilku, ale chtěl bych vám dát šanci na nějaký dotazy, jestli k tomu máte. Protože chápu, že jsem tady pro vás člověk hodinou, tak máte šanci se doptat. Máš otázky do toho, jo. Jak je dělaná ta prezentace? To je dobrá otázka. Ručně. Má je tableta Stylus. No. Akorát vám prozradím jeden takový malý trik, že vlastně to, aby to šlo tak nějak jako rozfázovat, tak je dělaná pozadu. To znamená, že se vždycky nakreslený výsledný stav toho obrázku, v jakém ho chci mít na konci a ty postupné kroky dělá mazání. Takže to je malý trik. Tak a dneska vám řekl, jak začal za něco a jak ty rady aplikovat na už hotový web? Jo, jak tyhle rady aplikovat na hotový web? No, tam v tom případě stejně máte šanci se zařadit do toho řetězce těch postupných kroků, kdy máte hotový web a máte šanci na něm si udělat ten research, máte šanci si udělat na něm webovou analytiku, máte šanci si s tím webem udělat uživatelské testování, máte šanci si kolem toho webu, protože, jako říkám, to, co jsem tam naznačoval, s tím, že vlastně jako naše
weby jsou vlastně služby, které řeší problémy lidí, tak máte šanci si kolem toho webu udělat nějakou marketingovou analýzu služby atd. Atd. Takže to máte šanci udělat si ten research, pak máte šanci navrhnout ty designové změny, máte šanci je implementovat, znova je otestovat, a pak je releasenout, jo? Jako ten postup těch čtyřech základních kroků je prakticky pod stejný, jenom s tím, že nezačínáte na zelený louce, ale máte naopak už docela dobrý data v ruce, protože už máte něco, co se dá měřit, testovat, usahci a tak. Tak. Dobrý. Tak jo, ještě jednou díky.